Už se ti někdy stalo, že si musel řešit těžkou situaci a u toho si selhal a že vám to ještě okolí vmetlo do obličeje? Už se vám to stalo, že jste si nevěděli rady a že jste to vzdali a vyčítali jste si to? Já vám řeknu jedno tajemství. Vy jste neselhali, protože nikdo v okolí neměl tolik odvahy zvednout zadek a udělat něco. To, že jste něco udělali a to, že to nedopadlo úplně nejlíp, to nevadí. Vy jste prostě šli a něco jste udělali. To, že jste našli řešení, je super. Nebylo správné, nevadí. Víte, každá situace má víc řešení. Já vás můžu naučit, jak věci řešit co nejsprávněji. Ale můžu vám říct jednu věc. Dokonalost je nedosažitelná. Takže mrkni na můj web, sleduj moje videa, podívej se na moje reference, co jsem za posledních 13 let dokázal s mými klienty a přijď. Staň se efektivní, staň se tím, co má ty nejsprávnější řešení a buď hrdý na to, že jsi to dokázal.